Vítejte u zpráv z Litoměřicka s datem 20. března. Letošní prvoligová sezóna pro hokejisty Litoměřic skončila. V litoměřické nemocnici mamograf nebude. Přijďte besedovat do knihovny na téma Město a rodina. V Malých Žernosekách pokračuje výstavba přírodního areálu. Na gymnázium se vrátili vyhození učitelé. Letošní ročník hokejové první ligy pro Litoměřice skončil. Přestože byly na programu ještě dva hrací dny, ve kterých měl stadion cestovat do Šumperku a následně doma hostit Medvědy, střetnutí s Pískem nakonec zůstane tím posledním, které litoměřiští v sezóně 2011-2012 odehráli. Od začátku utkání na tom byli lépe hosté, kteří se dostali ve 13. minutě do vedení zásluhou Sui. Domácí odpověděli v polovině zápasu zásluhou Holomka, ale o dvě minuty později se trefil Šperger. Ve třetí části se povedlo po velkém tlaku vyrovnat křížově a utkání tak dospělo do prodloužení. To rozhodl Martin Balaj, který se dostal do samostatného úniku a backendovou kličkou ukončil zápas. Výhrou 3-2 nakonec obsadili Litoměřice celkově 11. příčku. V městské nemocnici v Litoměřicích nebude detašované screeningové mamografické pracoviště. Stane se tak i přes několika měsíční snahu vedení nemocnice a dozorčí rady tento status získat. Ministerstvo zdravotnictví na základě negativního stanoviska odborné komise pro screening nádorů prsu toto pracoviště zřídit nedoporučilo, protože tento typ péče je v Ústeckém kraji plně dostupný. Vzhledem k tomu, že stejná komise loni nemocnici vyřadila ze seznamu akreditovaných pracovišť, nebude možné tento druh zdravotní péče v Litoměřicích nadále poskytovat. Do konce tohoto roku by ovšem zájemkyně mohly tuto službu využívat alespoň placeně, a to za částku 350 korun. Máte nápady, jak v Litoměřicích zlepšit život dětem, mládeži nebo rodinám? Pak přijďte ve čtvrtek 22. března v 16 hodin do knihovny Karla Hynka Máchy, kde proběhne diskuze zástupců města a poskytovatelů služeb s veřejností. Účastníci budou diskutovat o dětských hřištích, rodinném vstupném do městských kulturních a sportovních zařízení, o informačním systému týkajícím se akcí pro rodiny s dětmi, aktivitách, plánech města a podobně, tak charakterizuje program Jana Hanousková, pracovnice oddělení sociálních věcí a zdravotnictví městského úřadu v Litoměřicích. Pro děti bude zajištěn doprovodný program. V kulturním středisku Lovoč v Lovosicích začala tradiční velikonoční výstava, kterou každý rok připravuje občanské sdružení Šance. Výstava, včetně ukázek malování kraslic, bude probíhat do 22. března.